Teďka Juli rozhodčí. Super tíze. Zástupce Olympia Gymu, kterou trénuje Zoran Pešič a David Zelina, přichází Tomáš Polák. No a přichází Tomáš Polák. Pamatuju si na jeho kariéru ještě v juniory, dokonce se ho měli párkrát na soustředění. Teďka to zkouší comebackem už pár let zpátky. To je to mi těžké, protože proti němu je David Binč a ten je ve formě. Boxerský duel na 4 kola po 3 minutách. Váha plus 91 kg. Viděli jsme předtím, ať už v váhové kategorii do 75, nebo teďka v posledním zápase do 72, jaké to byly rány a jak ty údery s klukama otřásaly. No a teď tady máme kluky, který jdou úplně nejvíc, to znamená plusy na 90. Takže tohle to by ty údery, ta tvrdost, měla být zase ještě volejovejš. Takže teď určitě nemrkejte, no, protože tady může přijít jakýkoliv tvrdý úder a ať už počítání nebo i kronka může přijít raz, dva. Amatérských zápasů, 30 vítězství, 17 porážek, 2 remízy, aby to bylo celkem. Jeden profi zápas, jedna porážka. Jinak trénuje ho Zoran Pešič, takže za Olympia Gym. No a společně s Zoranem Pešičem je tam David Zelinka. Prostání debut měl tady v Lucerně 2020. A Vakopro David Gulič. Mojím soupeřem bude David Vinč, kterého trénuje Lojza Skeřík a teď bude i u ringu Míša Karlehová. Skvělá zápasnice. Celkem napříč sporty, co dělá, tak má 110 zápasů, 103 vítězných. Skvělá bilance. Prostě David neprohrává. Znám ho jak z boxu, tak vím, jak mu to pak šlo v K1. K1 má do zápasů i velký úspěchy. Já se teda přiznám, že v boxu jsem ho moc neviděl. Ale asi ho v tomhle tom zápase lehce favorizují. Já musím říct, že jsem byl taky lehce překvapený, protože Davida, co si vybavuju, tak si přesně vybavuju. On byl v juniorech, myslím, že i mistr republiky dokonce, když trénoval v Jablonci pod Lojzou klasický box. No, já jsem to ukončil, jsem nechtěl skákat a nemluvit do představovačky, ale to co říkáte, jo, vidíme. 26 let. Jo, kteří jsou. Míša Kerlová, zástupce Iron Fighters Gymu. Držitel několika pásů VKN, mistr Evropy VKU a profesionální titul šampiona Vakopro České republiky. Zápasil na řadě Gala Večerek, Simply The Best, Young Games Fight Night, Heroes Gate, Night of Warriors a další. Je to vítěz Young Games Fight Night Pyramidy z roku 2018-2019. Na svém kontě má 110 zápasů, 103 vítězství. Jerovi Gulič! No, v 26 letech ve skvělé formě David Vinč, k němu Tomáš Polák, 33 let, jak jsem říkal, paušel comeback, moc mu to nešlo ze začátku, ale je to velký bojovník,
začínal u Honzy Baloga v Palestře. No a zase, když se vrátím k tomu, co jsme říkali, tak ty vlastně všechny ty tituly, co Michal jmenoval v ringu, tak to jsou všechno z kickboxů. No. Ale každý dobrý kickboxer, každý dobrý tajemník se prostě musí mít dneska skvělý ruce. Tak vidí, jak bude sedět jenom čistý klasický box. Tak jdeme na to. Oh. Dobrá přední ruka. Obrácen gardu boxujícího Tomáše Poláka. On začal velmi svižně, ale jak ho znám, tak tam ty kondice moc není. Vidíme, doufáme, že si nevystřílí ten všechen střelný prach v prvních třech minutách. No a na tuhle váhu z prvních pár vteřin teda hodně aktivních. Kuci, víte, co se říká? Kdo má vanu? Neznám. A je to těžký, ale pak když vyhrál mistra světa Joe Ruiz, tak to bylo těžké pak na tréninku vysvětlovat lidem, že by měli dobře vypadat. Říkali, podívej se, jak vypadá mistr světa. Ale ne, teda musím přiznat, že Tomáše Poláka sledu a co teda sledu na Instagramu a různých sociálních sítí, tak opravdu dře, maká, jako no. Ale uvidíme, co prodá tady. A je vidět, že David si ho dostává pod tlak. Pozor, tady dopadalo hodně tvrdě. A Tomáš je otřesen. No, Amstrak máme 8. No, Tomáš kýve, že ještě chce. Ale nevypadá úplně v pohodě. Velká šance pro Davida Vinče. Oh, znova zvedák a je konec zápasu. No, tak toho moc prodat nestihnu. No, ale viděli jste i to uvolnění, ty emoce, co šly z Davida, bylo vidět, že byl napnutý, že do zápasu šel opravdu nabroušený. A teďka, teď to konečně mohl všechno odpouknout. Pravé kolo. Říkali, Tomáš nastoupil dobře, jenom potom si dal pozor na obranu. Byl tam velký výškový rozdíl. A je vidět, že David Vinč to má, má to v ruce prostě, má přesnost. Tam dopadly 4 údery, které opravdu šly přesně, dopadly na poradu, ať už zadní, přední v kombinaci. Teď přišel zrák zase zadní. Je skvěle fyzicky připraven, 195 cm. Skvělá váha, není to žádné kilo navíc, prostě atletická postava. Tak jak jsme byli zvyklí u třeba Antona Joshua nebo bratru Kličku, prostě v té době to se takhle nosilo. No a David je ve formě, je vidět, že je připravený. Nejenom na box, ale i na ostatní sporty, které dělá. A tady opět vidíme ten respekt, prostě to tam musí být. David ví, co chce. Jo, jo, je spokojený, ale jak jsem říkal, u něj by to chtěl nějaký obrovský úspěch. V tomto boxerském tak bude to držet palce, aby přišel. Vyhlášení. Vrhu červené. David! Ruky! David, spíš! Lojza Skeříka si spokojený, Iron Fighters, Jablonec, prostě další vítězství. Nedávno si myslím, že dělal zrovna tělocvičnu, nějaký dobrý gym tam má hotový, takže a vlastníma rukama, protože on je extra šikovnej. Tady zdravíme Lojzu Skeříka, za ním Miša Kerlehová. No, abychom nezlehčovali, zase říkali nějaký velký úsek, ono být, nebo být, abych správně mluvil být mistr světa Vako, nebo mít profi titul mistra světa VKM, tak ve světě kickboxu je to rozhodně ráno, jakože to už velký úspěch je, ale chtělo by to něco, co by ještě opravdu zatřáslo s tou širší. Tak dostal jsem tady jenom takovou lehkou informaci na papírku, ale zpátky k tomu, že bohužel... Ohromně silný, David. Zase. Určitě, ale zase pojďme si říct, že jako Tomáš si určitě nevybral jakoby nikoho lehkýho. Jo, sice to není úplně ortodoxní ale boxer, David. Měl na výběr. Ale... O, to těžký dneska.
určitě pro Davida. Tomáš prostě, jak jsem říkal, o ty comebacky jsou...